Super, já děkuji za klepnutí do mikrofonu i za vaše hlasy, že tady dneska s váma můžu bejt. Ještě jedno foto. Super, děkuji, mám všechno vyřízený. A teď se do toho můžeme pustit. Já jenom si takhle tady přivřu dveře. A pro ty, co tady nebyli, co byli na zahájení a přišli trošku později, tak mám tady takovýhle krásný papírky, leží tamhle, tam k ním je propiska, dá se na ně psát. A pokud máte optimálně nějaký e-shop, pokud nám vystačí čas, tak koukneme i na v ozovkách obyčejný weby, ne e-shopy, tak mi ho zkuste napsat a všichni se na to podíváme. Zkusíme tam najít nějaký chyby, dostanete sami vlastní podněty, jak to nějakým způsobem můžete napravit a co se tam ostatním nelíbí. Tak něco o mně. Já se jmenuji Jan Kalianko, tohle na tom slajdu napsáno nemám, mám nějaký weby, kde mě můžete sledovat. Pokud máte e-shop, tak hodně dost neaktualizovaný teď blog, jak dělám e-shop.cz. Brzo možná zase začnu psát, nějaký sociální sítě a tak. Zhruba před rokem a čtvrt jsem napsal knížku o tom, jak vybudovat úspěšný e-shop. V lednu jsem ji aktualizoval, takže pokud vás tohle téma zajímá, tak knížku vám samozřejmě můžu doporučit, jak jinak. A teďkon, jakým směrem se tady dneska vydáme? Je to barkem, takže nevidím důvod, proč bych měl mít něco úplně přímo přesně připraveného a do čeho byste neměli zasahovat vy. Takže máme možnost číslo jedna, nějakou předpřipravenou prezentaci, kde tady asi celou dobu budu mluvit já, budu tam mít nějaký slajdy a tak dál. A nebo si můžeme udělat nějaký přímý hodnocení vašich webů. To je to, co už jsem říkal, že tu mám takhle krásně napsané ty lístečky a můžeme se na ně podívat a říct si, co je tam špatně. Takže já zkusím nechat hlasovat, kde je pro variantu číslo jedna ruku nahoru teď. Pro záznam asi tak 15-20. A kdo je pro tu dvojku ruku nahoru teď? Dobře, řekněme, že tak asi 35. Takže půjdeme tou variantou číslo 2. I když nicméně... mikrofon je krátký, já tam nedojdu. Tak já ho za chvíli odložím. Nicméně vemu úplně pár prvních slajdů z té prezentace, který tady mám připravený. A pak se na to podíváme, protože jste byli tak nějak jako trošičku rozvržený. Tak, obsah přeskočím, proč to celý nebude. Nicméně máme tady Wi-Finu a tak dál. Kdybyste chtěli tweetovat, tak mě tam prosím takhle krásně přidejte, popřípadě mě můžete sledovat. A úplně první otázka, co je tohle? Kdo si tipne? Mluvte, volejte na mě, šup. Starý S-Bazar. No, je to nějaký finský nebo něco takového, je to e-shop a má poměrně údajně dobrý výsledky, ale podle mýho je to absolutně nepřehledný. Takže pokud chcete dělat takhle weby, tak troufám si říct, že v Česku takovýhle e-shop asi úplně nemá šanci. Takže tohle se zkuste nějakým způsobem trošičku vyvarovat. A pojďme se kouknout na to, co je vlastně, řekněme, u grafiky, u nějaký použitelnosti a tak dál, jakoby za nějaký dogmata, dojmy, pojmy a tak dál. Tak, běžně to chodí, že jo? Amazon má konverzní poměr přes 10%, že jo? Tak ho klidně skopírujeme a budeme úplně stejný, že jo? Funguje to tak? Samozřejmě, že asi jako běžně ne. Kdo z vás má konverzní poměr 10%? Tam? 20? Super. Tlačítka mají být z velký, zelený a tak je tak prostě uděláme, že jo? Co s tím jinýho? Jak bychom to jinak mohli asi u nás udělat? Nebo má to tak Alza, ty něco umí, tak proč bychom to neudělali úplně stejně, že jo? To je úplně stejný, jak s tím Amazonem. A takhle bychom nějak jako mohli pokračovat. A takže vznikají nějaký jakoby přesvědčený mýty, dogmata o tom, jak by to mělo a nemělo být. Lidi si to sami nějakým způsobem neotestujou a vznikají tím právě takovýhle nesmysly. Takže vy nebuďte takovýhle. A začněte testovat, protože to je jediný způsob, jak zjistit, jestli ten váš web je s tou novou variantou na tom líp anebo hůř. Jenom v rychlosti, jak jsou na tom český e-shopy? Tohle jsou screeny někdy z října 2014 byl loňský rok, takže zhruba půl roku starý. A mám tam několik příkladů od shopů, který vyhráli shop roku. Tohle je Altisport, takhle krásně kolem dokola jsou bundy, které mají 70%, ale když se na to podíváte, tak ten celkový web, který má prodávat, tak tam strašně zaniká. Okolo jsou sice bundy, které asi pravděpodobně chtějí prodat, ale vy jste si třeba nepřišli pro bundu, co když jste se kalhoty nebo něco jiného. Furt vás tady odvádějí od toho bundy, který mají sice s dopravou zdarma do 5. října, ale mají je všude. A ve chvíli, kdy máte větší rozlišení, kde nemáte 1200, ale máte nějaký jako 1800, 1600 a tak dál, tak ty bundy jsou až sem, včetně z toho bordelu tady toho listí.
a vy ten e-shop prakticky přestáváte vnímat. Tohle El Nino, možná je někdo zná, prodávají parfémy a proto tady mají ledničku, sušičku, vinotéku. Na první pohled úplně super věc, už to tam nemají. Tohle je CZCčko, takhle vypadá krásně jako menu a to jsme jenom v počítačích a notebookích. A zkuste si tam něco najít. A kdyby náhodou jste nenašli, tak zjistíte, že jste pro nás vybrali jenom rychlé odkazy, takže jich mají pravděpodobně asi ještě víc. Tohle je taky krása. Dozvíte se, vítejte na našich stránkách, nějaký novinky, ale že byste si tu byli schopni vybrat nějakou autobaterii, nebo že byste využili nejlepší místo na hlavní stránce k něčemu rozumnému. To asi ne, nehledě na to, že já když přijdu do takového e-shopu, tak se trošku leknu a asi uteču, protože tam nebudu chtít nakupovat. A to je jeden z top e-shopů v Heureka Shop Roku. Tady je takový krásný příklad, jedno co to je, ale koukejte na to menu, jo, je až sem. A když to šoupnu trošku dál, tak kdybych scrolloval, tak ono ještě jako pokračuje. Skutečně to chce někdo číst, tohleto? Já se nedočtu ani sem a už nevím, co mám tady, natož abych čet až do konce. Tady je krásný příklad Alfy. Vložit do košíku je prosím tohleto. Jo, kdo by to neviděl, tak skutečně tenhle malý čtvereček. Jo, takže ve chvíli, kdy člověku nějakým způsobem nedáte možnost to vložit do košíku, tak v mnoha případech velká část uživatelů radši odejde a jde si to nakoupit někam jinam, než aby to prostě řešili u vás. Tohle je levný pneu, to tam máme jenom takový jeden odstrašující příklad toho, jak jde krásně jako popsat úvodní stránka. Mám nějaký text tady a ono to pokračuje a pokračuje a pokračuje. Myslíte si někdo, že to někdo čte, že to někdo vůbec chce číst? Já jsem to nikdy nečet a číst to nebudu. Ten text jako fakt ještě pokračuje, jo. A až tady někde, novinky v nabídce, super, to, co chci konečně prodat, tak si šoupnu až na nějaký jako pátý screen, jo. Proč pro boha? Tady jsou kytary. A tam já se s někým občas neschodnu, ale myslím si, že do tohohle z toho místa dali, proč nakupovat u nás. Jsou dvě možnosti. Buď to mají skvěle odměřený a skvěle jim to funguje. A nebo je druhá možnost, že to nikdy neměřili. A je to pěkný nesmysl, protože v tomhle místě 90% uživatelů bude čekat menu. Tady to dokonce vypadá jako položky krásný, takže si dokážu představit, že spousta lidí na to bude chtít klikat. Ale nikam se tady toho pro boha neproklikne. Takže horní menu, který tam jakoby v celé té stránce je poměrně zanikající, není vidět, ale kdo přijde přes homepage, vidí hlavně tohle. Takže já osobně bych zkusil to asi odměřit, jestli to vůbec nějakým způsobem bude mít smysl to tam mít a když tak to trošku vyměnit. Tohle je nějaký prodej parfémů, ale já když tam přijdu, tak jsem to vůbec nepoznal, kdyby to jako nebylo nahoře napsaný. Nějaký ksichty jsou tam fajn, ale nevím. Tohle není Shop Roku, ale je to z mý branže. To je nějaký e-shop, budiš. Ale kdybyste jim chtěli napsat, tak jim můžete napsat na rakouskou adresu a komunikuju tam pro jistotu, jo, slovensky, anglicky a maďarsky. Takže pro český e-shop úplně v pohodě. No a pak přijdeme na nějaký telefonní čísla, které jsou 0036 a tam mluví taky maďarsky a anglicky. Takže pro českého zákazníka úplně superová věc. A abych nemluvil jenom negativně, tak takový jeden screen úvodní stránky na Mixit, který si myslím, že je absolutně geniální. Nějaký příběh, hezky graficky stvárněný, základ, ovoce, křupavý ořechy, start, pojďte si to namíchat. Kdo by nevěděl, tak Mixit je, můžete si tam namíchat v nějakém poměru vlastní mysli, cereálie a tak dál. A oni vám to namíchají, dodají v krásném balení. Já osobně to úplně nejím tohle, ale myslím si, že pro lidi, kteří to chtějí papat, tak je to úplně výborný. Tak. Tohle to když tak vynechám. To je ten zbytek toho, co jsem když tak jako chtěl si povídat, kdyby náhodou jsme tady jako nesehnali nikoho, kdo bych si chtěl nechat otestovat e-shop. Tak. Já si tam přehodím, když najdu myš e-shopy, který tady mám od vás. Dojdu si tamhle z dovolení bez mikrofonu pro ty napsaný další. A pojďme na to. Mezitím koukejte a já budu chtít vaše odpovědi a vaše reakce.
na mikrofon, budu chtít tady reakce lidí v sále. Takže všichni, co máte nějaké zařízení, moc vás tady není, super, tak to bylo počítáno trošku naopak. Nicméně, když na to kouknete, co to je, co prodávají, na první pohled, palte to na mě, budem si povídat teď. Prosím? Foťáky? Mají určitě? Mají, dobře. Mě to někam odjelo, takže já si sem najdu myší, když ji najdu. Tak, už ji mám, musím ťuknout někam, kde není odkaz. Bude těžký. Tak, vypadá to nějak takhle. Tak, na první pohled, prodávají foťáky? Já si myslím, že ne. Prodávají nějakou kancelářskou techniku, foto, video, dalekohledy a tak dál, ale to se dozvím až ve chvíli, kdy se kouknu na to celý jejich menu. Nedozvím se to, když tam přijdu. Jsou tu nějaký krásný banery, který mají jednu zásadní chybu. Kdo mi řekne jakou? Nezapadají do designu, budiš? Ještě něco? Moc textu? Pravděpodobně nebudou responzivní. A to, co mě tam vadí úplně nejvíc na tom, není tam žádná výzva k akci. Je to prostě banner, kde vám něco řeknou, ale nedají vám sem tlačítko nebo neřeknou, klikni na to, tady zatím něco máš, kup si to, zkoukni se na to. To jsou věci, které by na bannerech určitě neměly chybět. To je první věc. Druhá věc, tohle, přiznám se, že tenhle e-shop mi přišel asi nějakých 3-4 týdny předem, takže mám 3 e-shopy, které mi přišly do mailu, který mám trošku víc projitý. Takže tady toho projdu víc. Budíš, co všechno máme, doprava zdarma, OK, velmi dobré ceny. Je to konkurenční výhoda, nebo to není konkurenční výhoda, kterou prezentovat? Přesně, subjektivní. Každý vám řekne, že má super ceny, přece vám nikdo neřekne, jo, já jsem nejdražší, že jo, kup to u mě. Proč? Blbost, nemá to tam co dělat. 86 výdejních míst, budíš? Nějaký počet produktů zákazníci. Zajímavý na tomhle tom rozcestníku je, že tenhle, třetí a pátý jsou klikatelný, směrujou někam a druhý, čtvrtý není. Když ukážu, kam směrujou, tak, něco se nám načte. Tady bude, že Heureka je tam nějaký hodnocení, já zkusím najít třeba tu dopravu. Proba to se blbě kouká na to. Další problém běžných e-shopů. Zase jsem narazil na stránku, která jako ještě budíš, ale na stránce je dost e-shopů, který mají text a pokračuje až dolů. Žádná grafika, nic. Nikdo to nechce číst, není tam nic zajímavého. Nechme ale texty a pojďme se kouknout na to, jak je tu krásně udělaný menu. To je co? Když už se v tom nějak jako zorientuju, že chci nějaký doplňky a tady mi končí. Oni pokračují ještě dál, ale já se tam jako skoro nedostanu, že jo? Takže jako tím je to menu poměrně zabitý. A pak se ještě dostanu na takový zajímavý místa, jakože lupy. A ty už nemají žádný rozčleněný. Proč? Laserový dálkoměry a tak dál. Takhle, tohle menu je na mě poměrně hodně nepřehledný. Ta kancelářská technika je strašným způsobem rozčleněná a to, co je ještě v tomhle e-shopu zajímavý, tak se někam prokliknu šup, a tady mám jenom tu kancelářskou techniku. Nevidím tady, nemůžu si přejít na foto, video, musím zase do horního menu, takže mě dvě menu poměrně v tuhle tu chvíli ruší. Abych jenom tenhle ten shop jako úplně nehanil, tak ukážu ještě poslední věc. Super, zkusím to načíst znova. Super, takovýhle krásný kategorie tam mají. Takže tohle je jedna z věcí, chci si vybrat něco, při náhodném klikání jsem na to přišel, možná jich tam hromada. Hodinky na zimní sporty, nevím, jestli chci hodinky na zimní sporty zrovna, ale když budu chtít, prokliknu se a nic tam není. Co budu dělat? Zavřu e-shop naštvaný a jdu pryč. Nechci ho už nikdy vidět. Jdu dál, přitom jsem si něco mohl koupit. Je tu vůbec někdo z tohohle shopu? Super. Radši se nepřihlásí. Svět tabletu, je tu někdo? Super, tak povídejte. Co si myslíte o hlavní stránce? Chyby nebo co je dobře? Nic. Vysoký kontrast, jasně. Záruka, 2 roky záruka, původní nízké ceny zůstaly. Když se tam jako k tomu slajdu vrátím. Proboha, co mi to říká? Já se vrátím k tomuhle z tomu banneru, protože toho jsem si teď všimnul. 2 roky záruka. Proboha, 2 roky záruka je ze zákona, tak proč mi to tu cpe? Původní nízké ceny zůstávají. A to jako předtím, jako co to znamená?
Můžeš mi jenom vysvětlit, proč tam je to 2 roky a že to zůstává? Co to má za smysl? Co to má říct zákazníkovi? Já to třeba nechápu. Ano. Aha, takže pro záznam, jsou tam i čínský zboží, který sem majitel tahá a lidi se ptají na záruku. Budiš, ale tohle asi není to, co by jim to měl říkat. 2 roky záruka, ta je zákonná, takže to stejně musíš dát a původní nízké ceny zůstávají, mi k tomu vůbec nedávají smysl. Takže kolikrát, když chcete něco lidem říct, tak zkuste se nad tím zamyslet a když už jako si myslíte, že to je fakt geniální, že už jim skutečně říkáte to, co chcete, tak si to takhle krásně vytiskněte. Jděte za někým, kdo o vašem e-shopu buď neví vůbec nic, anebo neví o té aktuální akci a o tom, co jim zrovna chcete říct. Nemůžete jít za kolegou, který zrovna s váma řešil, jak jim to tam napsat. Ten samozřejmě řekne, že jste to napsali geniálně, protože ví, o co jde. Ale pokud půjdete za někým, kdo o té akci, kterou jim tady chcete krásně říct, že 2 roky je tam záruka, jděte, dejte mu to na stole, zeptejte si, co v tom vidíš, co ti to říká. Budete se divit. Jo? Úplně nejjednodušší test, vemte a dejte to někomu vedle vás, kdo do toho není zasvěcený. A on vám řekne, kde ty chyby jsou, teda aspoň podle jeho. Je to úplně nejzákladnější druh testování. Pak tu máme nějaký rozčlenění tabletů. Já si nejsem úplně jistý, jestli jako podle velikosti se hledají tablety nejvíc. Nějakou analýzu klíčových slov, něco dělal jsi? Dobře, takže je to nejdůležitější prvek, podle kterého se hledá. Rozměr. Dobře, takže pokud je samozřejmě úhlopříčka je nejdůležitější parametr, tak je tohle menu správně. Jo? Ve chvíli, kdyby tam bylo nějaký jako víc se lidi zaměřovali, já nevím, na operační systém, na to, jestli je to růžový, nebo já nevím, co všechno, tak v tu chvíli by tohleto menu nebylo úplně super. Ano. Ano. Ano, tak já to jenom řeknu zase na záznam, s dovolením. Tady Pavel Unger dodává, že ze svých zkušeností ví, když dělal analýzu klíčových slov, že se dost třeba hledá tablet s Androidem a jinak podle operačních systému. Takže určitě pro tebe, já bych doporučil trošku udělat aspoň nějakou lehčí klíčovku a případně udělat nějaký rozčleněný tablety podle rozměru, tablety podle operačního systému a tak dále, protože tady třeba jako máš tablety z Windows a mě jako když jsem na to kouknul, tak na to koukám, říkám tablety z Windows, fajn, a co jsou ty ostatní? Ty to třeba víš, že jsou všechny Android. Já donedávna jsem měl jako starou briketu Nokia a kdyby mi neodešla, tak nemám jako novější mobil doteďka, že jo? A to teda si myslím, že jsem technicky jako docela i nadaný. Ale jako já to třeba k životu nepotřebuji a spousta lidí to taky nepotřebuje. Takže ve chvíli, kdy vy v tom žijete a máte profesní slepotu, tak v tu chvíli těm lidem to prostě říkáte, je to jasný, to přece je takhle a všichni máte Androida. Nemusí to tak být. Já jsem na tomhle šupu měl ještě něco. Ale už vím, mám to tady. Krásná stránka o nás. To je příklad toho, té hromady textu. O nás, o nás, o nás, o nás, o nás. A já bych mohl pokračovat dolů. Proboha, kdo to chce číst. A úplně nejvíc, proč u nás nakupovat? A tady máme takhle 1 000 000 konkurenčních výhod. Zajímá to někoho? Kdo tohle bude číst? Navíc, konkurenční výhoda, proč u nás nakupovat? Online zákaznická podpora. To nemá nikdo jiný, pro boha, že se s tím chlubíte? To není nic proti tomuhle z tomu obchodu. To dělá kde kdo? Doprava kurýrní službou zdarma. Budiš. Nechává se hlavně z toho důvodu, že spousta lidí jde po ceně dopravy zdarma. Zajímá je hranice, takže se to většinou na těch webech nechává, i když dneska už to má taky prakticky každý. Takže ta konkurenční výhoda, není to konkurenční výhoda v tom úplně slova smyslu. 2 roky záruka, reklamace včera, to už jsme si řekli. Budiš. Neplatíte clo ani DPH. Proboha, když já nakupuju z Čech, tak proč bych měl platit clo DPH? Já chápu, že spousta lidí to sem cpe z té Číny, ale to běžný člověk neví. Když půjde moje maminka nakupovat mě tablet, tak dobře, možná jako ze ode mě někde zjistila, že už chci tu 8 s Androidem, ale co ona ví, jako clo DPH? Proč mi to cpete? Já to nechci. Vrácení zboží bez udání důvodu do 14 dnů včera. Ano? Ne,
neplatí DPH, to lidi ne. Tady je zarážka, že neplatí DPH. Samozřejmě, pokud není plátce DPH, tak jakoby má cenu bez DPH. Neplatí zákazník DPH. Pokud nejsem plátce DPH, tak mu to prodávám bez daně, tudíž DPH složka v tom není v té ceně. Ale to je jedno, to je účetní věc. Tam je myšleno spíš DPH ve chvíli, kdy přijde a clí se to, tak je tam, když je to nad nějakou hodnotu, tak se na clu platí DPH z toho, jo, konkrétně. Takže to je asi myšlený to tímhle, že? Dobře, jestli můžeme, vynechme tyhle ty věci, protože to úplně sem nepatří do tohohle z toho tématu. Záruční a tady zboží skladem včera, budíš, to vrácení, to jsem řekl a nevrátil jsem se s tou. Pro boha, to je zákonná věc, spousta lidí to sice chce vědět, ale není to konkurenční výhoda, kterou je musíte cpát a prezentovat. Oni to, většina lidí to ví a musíte to dělat. A není to nic, co by vás odlišilo od konkurence. Rozumím, že tohle je jakoby speciální segment, kde jako je spousta překupníků na Aukru, který to přeobjednávají přímo z Číny a z D-Link streamu a přijde vám to. Tak ty lidi jsou naštvaný samozřejmě, ale to za prvý, většinou to není ve standardním e-shopu a bavíme se tu o něčem, co by vůbec být nemělo, co by se vůbec uvažovat nemělo. Že to tak chodí na Aukru a na Aukru to prochází, je zas věc úplně trošku někde jiná. Záruční servis, náhradní díly na tablety, to je fajn, to si myslím, že je fajn, když to někde prostě rozsekám, tak jako proč neříct člověku, že jako může mít náhradní díly nebo servis za nějaký rozumný peníze. Správnost popisku a vlastní kvalitní fotografie, to by podle mě taky mělo být jako úplná samozřejmost a ne to lidem jako říkat, jo, je to fakt tak. Sledování zásilka, informační SMS o stavu zásilky, dneska beru taky jako standard. Sledujeme novinky na trhu, budíš, česká lokalizace, to asi u toho možná. Já nevím, já bych to furt ještě čekal, když to kupuju od českého prodejce, jako Čech, furt jako standard. Jo, takže já si nemyslím, že tohle je úplně ta konkurenční výhoda, která by jako tam měla být. Dobře, ve chvíli, kdy jste malej s odpuštěním garážovej shop, tak si myslíte, že tohle je jako dost důležitý. Ve chvíli, kdy někam prostě poprostete a budete větší, lidi vás budou znát, tak tohle absolutně nebude zajímat, protože budou vám věřit a budou skutečně vědět, že tohle tam je, nebudete jim to muset říkat. A já si myslím, že byste jim to neměli říkat ani teď, protože jim naznačujete, že to není úplně ono. Popisek je 2 roky starý, to ne, počkej, popisek je 2 roky starý, není pro mě argument. Je to tam teď? Je. Dobře, pojďme od tabletů radši dál, jinak se u toho zabijeme. První náhled, co to je? Co si o tom myslíte, že to je? Rychle, šup. Po svici, to mi něco řekne. Tady na mě něco vyskočilo, to tam nechci. Dám to rychle pryč, ať mi to tu nepřekáží, ať se můžeme koukat na e-shop. Doprava zdarma při objednávce na 2500. Kdo tu je z toho e-shopu? Proboha, kolik toho musím koupit za těch 2500? Kolik je to žárovek? 30? Tam to není privátně kvůli žárovkám, ale kvůli dražším produktům a celkově cena je pod průměrnou objednávkou. Dobrý vědět, jestli to není náhodou tím, že u vás lidi neobjednávají ty levnější věci jenom kvůli té dopravě. První věc, šířka webu vůbec nepočítá s tím, že by někdo mohl mít ještě jako prehistorický rozlišení 1024. Jo, což je podle mě ještě furt trošku problém. Weby skutečně do toho 1000 pixelů ještě dělat, těch 980. Ale dobře, já to trošku ještě zkusím zmenšit, jestli se mi to někde povede, aby jsme to viděli celý. Kde je myš? Vidíte někdo? Ale nejde to zmenšit, super. Nic, nebudu to řešit. Jedna věc, vydržte mi. Abych nemusel furt koukat na to, já si to zduplikuju na svůj monitor. Tak, super. Akční zboží, to už v něm jsem, nebo proč je označený, asi aby jsme ho viděli. Heureka, klasika. Tak, žárovky, když mi nebudou utíkat, tak já si myslím, že to menu je poměrně dobrý. Tohle je výborný.
Vidím nějakou tu patici, tady na tom projektoru samozřejmě ne, ale normálně jo, vidím, jaký je to druh. Pokud tam máte skutečně jenom tenhle ten druh žárovek, tak je to udělaný dobře. Zkusme jít dál. Nějaký pásky, všechno, vypadá to poměrně jako dobře, zpracovaný panely. Zkusme žárovky, ty asi máme každej. Nějaký popisek. A co je trošku problém, jestli ten popisek, čte ho někdo, nečte ho někdo? Víme to, zkoušeli jsme to. Reflektorové žárovky. Dozvídám se tam něco důležitého? Já si myslím, že ne, a že to je spíš jako kulise o ten text tam, ne? Nebo jako, aby tam nějaký texty byly, nebo to má nějaký důvod pro zákazníka. Proč tam jsou? Důvod, proč tam jsou? Aby se tam člověk dozvěděl, co v té kategorii je za možnost. Co v té kategorii je? Tak, já jsem se docela se dobrý, protože spousta lidí neví, že G10 je vodovka. Takže jako, že to neví. Mělo by to být kratší. Mělo by to být trošku kratší, to určitě. A po případě, když už to máme rozdělené na patice, tak věci typu jako dát tam nějakou fotku té patice, jak vypadá v tom svítidle, jak vypadá na té konkrétní žárovce. Něco, co tomu člověkovi na začátku, než to jde vybírat, pomůže skutečně s tím výběrem. K tomu by to tam mělo být. Ten člověk už sem jde vybrat. Ten člověk si nechce číst, že když už je v GU10, že to je prostě bodovka. Bodovek je určitě dalších 5 různých patic, teda aspoň to předpokládám, nevím. Dobře, dvě hlavní, tak jsem v té druhé, tak jako budíš, jo? Furt je to taky bodovka, jo? To, co tady máme, Proč mě furt chcete k těm novinkám? Já prostě nechci. Testuje vše. To vůbec nezobrazuje a je nastavený takhle agresivní zobrazování, prostě co to udělá. Ale mě to taky rozčiluje. Super, rozčiluje. Ne, dobře, pojďme dál, jinak se nikam nedostaneme. Jo, budeme si o tom povídat strašně dlouho, já věřím, že bys mi dokázal říct 1000 důvodů, proč to tak je a proč to tak nemá být a tak dál. Jo, to je jedno. Poměrně dobrý základní informace, ale na mě ten produkt je tady na tom výpisu strašně veliký. Jo? Jednak máte strašně místa kolem těch fotek, jestli to trošičku jako nevoříznout, aby se tím to sebralo. A tady máte na mě možná to jako grafik tak krásně navrhnout, že se mu to líbilo. Ale já v tuhle chvíli vidím dvě žárovky a musím strašně moc listovat a strašně moc listovat, než najdu vůbec tu svoji. Jo? Navíc všechny jsou poměrně jako stejný tady. Jo, stejná, tamta nahoře pro mě byla stejná. Takže jako já tady furt vidím to samý zboží. A pro mě začíná být důležitý až tohle. A jestli ještě to zase není jako obhajoba, ale na vysvětlení, ono tenhle e-shop začínal se 60 produktama ve třech kategoriích. A teďka je tam nějakých 1800 v, já ani nevím, kolika kategoriích. Se to přidalo. A takže samozřejmě teďka už to vůbec neodpovídá tomu, co bylo jako předtím. Ale to je... Dobře, nechme to. To předělává. Takže určitě chválím za to, že tam jsou parametry. Pokud máte zboží, který odpovídá parametrům, který má parametry v sobě, tak je poměrně dobrý do toho výpisu ho takhle vypsat. Chybí mi to trošičku filtry, pokud jsem si dobře jako všimnul na parametry. Jsou tady. A jo, dobře, umlouvám se, jsou tady, těch jsem si nevšim. Tak jako úplný základ, výkon, nějaká svítivost, asi budíš. Tenhle druhý shop, to je vaše asi taky, že, chlapci? Ne, to je vedle, konkurence, super, grouslevy, základní detaily produktu budíš, zase, osobní odběr v Praze, fajn, řekneme jim to, dobře, když odjedu myší, tak je tam nějaká doprava zdarma, ale proč jim to říkáme na úvodní stránce, proč jim to neřekneme až u produktu ve chvíli, kdy si vybírají. Tady jim to řeknu a já než se proklikám na další tři kategorie, protože k tomu ještě jedu v dalších třech e-shopech, abych si našel to, co vlastně chci, tak už ani nevím, že ty tu dopravu zdarma, navíc při objednávce nad 5000, což u tohohle zboží nevím, jestli není trošičku moc. Není? Dobře, budíš.
ale doprava zdarma a odběrný místa a tak dál. Já bych to osobně dal až někam do detailu produktu. Tady to podle mě zabíjí dost zboží. Jednak spousta lidí nepoje přes vaši hlavní stránku, aby si toho všimli. To je první věc. A další věc, tady se to dozvím, ale já než se proklikám, tak jsem to zapomněl za 3 minuty. Když už budu vědět, co chci, já rychle procházím. Ve chvíli, kdy budu si prostě vybírat, tak já když to řeknu, u nás na e-shopu máme prostě dámy, které si jsou schopní 600 hodin být na našem webu a vybírat si zboží, takže to mají někde jako v práci puštěný na pozadí. Párkrát tam kouknou, stačí, když tam jednou denně kouknou. Ta session se nám tam drží a prostě zjistím, že oni tam prostě 600 hodin vybírají boty a pak si je teda jako laskavě koupí. Jo. Takže zákazníci jsou skutečně jako zajímaví. Stínidla, uhlíkový filtry. Výpis produktu mi úplně jako nevadí. Má to nějaký parametry to zboží? Nebo nemá? Jo, promiň, proč jsem koukal tam, nevím. Nehlásil se s tomu ty? Dobrý, nic. Tak jinak, mám tady několik těch. A všechno se to jmenuje stejně. A někde se to liší tady. Jestli to trošku defiltrovat, jestli ten parametr, který je z toho nejdůležitější, prostě někam nevytáhnout trošku viditelněji. Tady v tom textu prostě mě zaniká, jo. Tady mám jednou mini, tady nemám mini a tady mám nějaký průtoky a je to pro mě takový jako dost nepřehledný a já si to všechno budu muset dost detailně jako hledat a procházet. Prosím? Ano, pravděpodobně někde jinde. Skvělá poznámka. Vidím tady o nás, schválně stránka o nás, budiš, krátký text, je výjimečným místem, kde naleznete aktuálně zlevněné zboží. Výjimečný jste skutečně. A chcete lidem říkat, že naleznou aktuálně zlevněný zboží? Že to je to nejdůležitější, proč tam přišli? Ano. Dobře, je-li to strategie? Dobře. Tohle je to samý? Stejná firma, jiný koncept. Tlačítko přidat do košíku. Strašně obří, hromada místa okolo. Přestává to vypadat jako tlačítko. Začíná to vypadat už trošku jako banner, kterým něco chcete říct. Nehledě na to, nemáš je vyrovnaný, což mě vadí graficky, ale budiš. A dvě věci. Vyber si, jestli tam chceš nechat zobrazit, nebo do detailu, anebo přidat do košíku. Buď víš, že ty lidi ti nakupují z výpisu, že ví přesně, co chtějí, a drtivá většina z nich přijde, dá přidat do košíku a jde dál. Jde do toho košíku rovnou, anebo se na to chtějí podívat. Vyber si, dvě už jsou strašně matoucí. Dáváš lidem na výběr. Zbytečnost. Ve chvíli, kdy budu mít na výběr, tak si jako nevyberu. V tomhle případě možná jo, ale zkus to sválně otestovat. Menu, klasika, milion věcí. Milion věcí a já se nechci dočítat až úplně na konec. Já se, než se dozvím, že chci ventilátory, tak si přečtu, co všechno jako můžu mít předtím. Navíc to očividně není abecedně. Je to podle něčeho, což možná je podle toho, jak moc se to prodává, což taky nemusí být úplně špatně. Ale těch položek je strašně moc. Všeobecně. Prosím? Je, pravda, dobrý. Mě tady začínaly ty první písmenka lézt, to bylo ono, sorry. Všeobecně se udává, že v menu nemá být víc než 5 až 7 položek. Ve chvíli, když jdeš 7. k 8., tak už ztrácíš vědomí toho, co bylo jako první. Skutečně, když se dočtu k osvětlení, tak už si nepamatuju, že první byly hnojiva. Takže srazit, trošku líbro rozčlenit. Já věřím, že pěstební média a pěstební stany, že půjde asi jako trošku dohromady, že to bude třeba do kategorie pěstování, nevím, hážu teď úplně, ale trošku aspoň to menu minimálně srazit. Tak, já si tady vemu pár dalších, svět tabletů se mi to objevil znova, super. Já s dovolením napište jim a další na e-shopy vynechám zatím, podle času. Landshop, pro mě známá klasika teda. A po nějakém redesignu, kde tu máme Landshop? Nikdo se k tomu nehlásí, super. pro mě to vypadá, já Landshop znám, takže jako tu starou verzi, takže tohle je pro mě zajímavý jako zpestření. To, co vítám,
krásný ikonky u menu. Je to poměrně, trošku nevím, jestli u komponent má být tohle, ale to vynechme. Periferie, počítače, mobilní telefony, super. Úvodní stránka, zpravodajství, to je nějaký blog nebo nějaký články, to zpravodajství? Čtou to lidi? Aktuální týdenní zprávy. A chodí na to lidi, nebo to těm lidem, nebo vybírají si podle toho lidi, nebo proč to tam je teď? Je to, řekněme, na jednom z nejlepších míst na celém webu, na úvodní stránce, vprostřed, nahoře. Je nějaký důvod, proč to tam máte, nebo jenom prostě někdo řekl, to by jako tam mohlo být? Myslíte? Jo, jako tady je třeba nějaký monitor a jak když si půjdu pro telefon, tak si nejsem jistý, když půjdu prostě do lunch shopu a vím, že to chci koupit tam. Jestli mě tohle něco dá, jestli tím nezabijíte místo, kde by se dalo z toho vytěžit obchodně trošku něco víc. Že máte nějaký ocenění, je fajn, vybraný reference, je fajn, že vím, kdo to je, ale nevím, co o vás říká. Takže to pro mě jako nedává úplně takový smysl. Já bych chtěl vědět, co o vás řekli, že třeba jako do pub o vás řekli, že jste úplně nejlepší a dodáváte jim, já nevím, kompletní techniku na bar a já nevím, co všechno, jsou s váma strašně spokojený. To je pro mě reference, ne, že jste pro někoho jako něco posílali, dělali. Já chci vědět, co a kdy a jak vás doporučil. Přinášíme tolik zboží, nějaký statistický čísla, dobrý, 68x odběr, uloženka, zásilkovna, fajn. Novinky, nemám s tím problém. Trošku mi teda vadí tady ta diskotéka. Skladem, novinka, dárek, doprava. Nejsem si jistý, jestli jako se v těch barvičkách, jako jestli... Když se na to podívám, tak mě úplně nejvíc toho zaujme tohle. A není to asi úplně to, co by mělo být pro mě to nejdůležitější. Já bych měl vědět, že to skladem fajn, ale že to je novinka, dárek zdarma a doprava zdarma. Ve chvíli, kdy si vybírám, asi není to, co bych úplně měl vědět. Tenhle košíček dělá co? Dává to do košíku? Rovnou. Je, ano, nevypadá to jako tlačítko, to je první věc. A druhá věc, část lidí to ani nepochopí, ale budiš, já chápu, že tady je asi myšleno, že já prostě udělám tohleto a tady si to půjdu vybrat a dám si to do košíku, takže s tím asi úplně tolik problém není. Co bych možná doporučil testnout, tak všechno to máte v takové jako něco mezi oranžovou, žlutou s modrou v kombinaci a tohle tlačítko vložit do košíku. Tady s tím zbytkem poměrně dost, nechci říct splývá, ale jedna, druhá, třetí oranžová, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá. Prostě těch prvků je tady na mě moc. Ve chvíli, kdy se tam dá nějaká barva, která vyčnívá z toho celého designu, tak v tu chvíli to tlačítko bude mnohem víc vidět a bude se zákazníkům mnohem líp hledat. Takže zkuste zelenou, zkuste fialovou, zkuste něco podobného, co z toho webu vystupuje a následně celou konverzní cestu, všechny tlačítka v té konverzní cestě dál až k tomu nákupu, mějte v úplně stejné barvě. Trošku mi vadí teda tohleto bílý nevyužitý místo. Proč by tady jako takhle to místo mělo být? Já nevím, jestli třeba u ostatních produktů tam nemáte jako další fotky nebo něco podobného. Ale tady poměrně jako zabijíte tím strašně místa a ty věci, které lidi můžou chtít, což znamená ty popisky toho zboží, tak posouváte neskutečně zbytečně dolů a lidi otravujete tím, že musí dál scrollovat. Samozřejmě, že navést typem nějaká kotva jako popis, ale já nevidím třeba důvod, proč by ten popis nemohl začínat už třeba jako tady, jo? Ano. Je to určitý kompromis, protože ten širokých obrazovek až po velice úzký mobily, takže se to poskládá a určitým rozlišením, který vy tady máte, tam to mezer vzniká, jo? Zase v jiném rozlišení tam to mezer zase nemáte. Super. Lepší ceny. Tak s vámi já ve chvíli, i když to zmenším, tudíž mám okraje, tak v tu chvíli furt tady mám strašné místo. Pro mě to není omluva tím, že je to responsivní a že v určitým nějakým rozlišení tam to místo vzniká. Pro boha, tak proč tam vzniká?
To není nic proti vám, to prostě tam vznikat nemá. Je tam úplně zbytečně zabitý místo, kde mohly být důležité informace, které zákazníkovi něco řeknou. Co já osobně nemám na těch obchodech rád, tak je u zboží diskuze. Protože dost často se tam diskutuje úplně o něčem jiným, než o tom, o čem by se mělo. A ve chvíli, kdy to nezvládáte moderovat, kdy vám tam pak chodí s odpuštěním hlupáci, který tam prostě píšou kraviny, protože je to baví, protože pak mažete a reagujete na ně naštvaně, já nevím co všechno, tak ta diskuze může být velký problém. A recenze ve chvíli, nevím, kolik jich máte na ostatních produktech, jestli tohle je novinka, tak budiš, ale ve chvíli, kdy ty recenze, prostě jich nemáte dostatek u většiny zboží, tak je tam radši nemějte takhle zobrazený. A nebo když máte nulu, tak je tam nezobrazujte vůbec. Protože já ve chvíli, kdy jako budu chtít nějaký recenze, tak se k vám třeba možná i dostanu. A pak zjistím, že tam máte co? Nulu. A ještě mi řekne, že jsou nějaký podmínky psaní recenzí, což mě v tu chvíli nezajímá. Jo, takže jako diskuzi všeobecně u e-shopu, podle mě diskuze do e-shopu k detailu produktu absolutně nepatří. Nemá tam co dělat, do e-shopu chodím nakupovat, ne diskutovat, to si jděte na Mimi Bazar. A tohle okýnko mě strašně vyštvalo. Respektive my ho máme na shopu taky, chcete lepší cenu. Je to strašně malý na mě, já to nemůžu přečíst, jo. Ne tady, ale i tady prostě, a to nemám žádný extra rozlišení, jo. Já používám dvakrát věcí větší 2600 a tam bych nepřečet ani to získat lepší ceny, jo. Takže určitě tohle, co to je, to vám dám e-mail a dostanu za to něco? Když tady zmáčku, co se stane, když dám získat lepší ceny? V rychlosti, v jedné větě, co se stane? Takže mě to navede k registraci. Pojďme to zkusit, co to udělá. A najednou mi to řekne registrace uživatele. Proboha, já jsem chtěl lepší cenu, ne registraci. Tam mi nikdo neřekl, registruj se a pak dostaneš lepší cenu. Takže já přijdu sem a naseru se, že vůbec tu mám nějakou registraci a že tu nemám ty lepší ceny. A když se mi tohleto ten krásnej stane náhodou, já vím, jak ten skript samozřejmě funguje, když vyjedu pryč mimo stránku nějakou rychlostí blablabla, vypadá to, že chci zavřít, tak naskočí, že jo, samozřejmě. Jo? Takže tady získejte jednotky až tisíce kočo, nepřečtu, to je jedno, ale nikde mi neřeknou, že se mám zaregistrovat. Dobře, odzumovaný, super. Dobře, tak takhle to vypadá v responsivní verzi, jo? To bylo to, na co jsem narazil před chvílí. A dostanete mě na tu registraci. Buď mi tady musíte udělat speciální stránku registrace, kde by nahoře vysvětlíte, proč se musím registrovat, abych dostal ty lepší ceny. Ale já ťukám na to, že chci lepší ceny. A ne, že se chci registrovat. Navádíte uživatele někam, kam on nechtěl. Takže mu řekněte, dáme vám lepší cenu, když se u nás registrujete, dáme vám 5%, 3%, 1000 korun, nevím, cokoliv. Pět minut. Super, 5 minut, tak dáme ještě Alukola. A Alukola, načítáme, Wi-Fi na nestíhá. E-shop pneu Alu. Tak, co bych asi na první pohled pochválil? Nějaký návrhátor něčeho. Pneumatik a kol. To je přesně to, proč já tam jdu. Já se dostanu na ten e-shop a tenhle e-shop očividně pochopil, co já chci. Já si chci buď vybrat, když už jsou to teda Alukola, tak asi nějaký ty dávky, anebo ty pneumatiky. Vynechme teďkon, jestli lidi to hledají skutečně podle toho, že chtějí nějaký průměr rozteč a že už skutečně ví, co chtějí. A nebo že ví, že mají Škodu Octavii a chtějí na to pneumatiky. Jo, to jsou zase dva úplně jiný rozdíly. Ale ve chvíli, kdy vím, co chci, tak se to tu vyberu. Předpokládám, že dám filtrovat, zkusíme si to. Průměr nějaký šup, rozteč, nevím. Co je normální rozteč? 5x100? Dobře, super. Pojďme zkusit, co mi z toho vyleze. Vyleze možná někdy něco. Super. Co mě možná trošku vadí, tak to úplně horní menu. Na mě osobně tyhle ty všechny absolutně horní menu, obzvlášť jsou takhle graficky oddělený od celé stránky, působí jako kdysi dávno výměný lišty, lišta.cz a podobně. Takže já do toho v životě nekouknu. A až budu někde hledat kontakty, tak to nenajdu a půjdu dolů a pokud je tam nemáte, tak ho nenajdu. Jo? Super, tady mi to nenašlo. Žádný kola, to je super, to jsem přesně chtěl. Takže to zkusíme ještě nějak jako dorozebrat. Ale
Máme tu informace. Doprava včera a to. Zboží skladem dodáme. Ceny jsou vedeny včetně DPH. Nejsem si jistý, jestli je to to, co chci vědět. To jako vám nařizuje zákon. A montáž a vyvážení od stovky za kus. Kde a tak podobně. Mně u toho chybí nějaká ikonka dopravy, nějaká ikonka, že to máte skladem a nějaká ikonka montáže. Já nebudu ty texty chtít jít a číst, když budu zákazník. Přijdu na ten shop, skenuju, koukám, ve chvíli, kdy mě něco zaujme, tak teprve si to přečtu. A mě tohle to úplně nezaujme. Takže tady mi chybí ikonky k dopravě, ke zboží skladem a k montáži. Ceny z DPH je blbost, to vyškrtněte. A rychlý kontakt, to samý, tam mi chybí nějaký telefon, něco, abych zjistil, že vůbec to kontakt je. Pro mě to jsou modrý, červený flek vpravo. Nic. S detailem produktu nemám úplně problém. Trošku mi vadí opět zanikající tlačítko, který nemá žádný hover efekt. To znamená, že když na to nenajedu, tak se to jakoby nezmění. Nezmění to barvu, neudělá to stín, neudělá to nic, takže si nejsem úplně jistý, jestli je to tlačítko, respektive část uživatelů. Předepsaný 4 kusy je asi dobře. A co mi trošičku, jako, co bych možná poradil z pohledu nějakého SEA a tak dál, tak minimálně dynamicky generovat nadpisy. Je hezký, že tu jsou alukola, ale ve chvíli, kdy mám vybraný 15, tak proč mi tu nedopíšete, že jsou to 15?